edici sice opožděné, ale už nám to teda nevyšlo. Tak první, tady to jsou samozřejmě břemena, které vás asi nezajímají. A pojedeme k bodu, který vás asi zajímat bude, a to je rada města se rozhodná na samozřejmě návrh, ne návrh, ale po jistých variantách, které nám byly představeny ředitelem technických služeb, že obměníme vánoční výzdobu pouze na náměstí. Takže tady ty hvězdy zelené, jak tady byly, už tady nebudou. Byla tady jiná varianta. A ty hvězdy nabídneme našim místním částem, které tady byly doposud. A ty jisté varianty byly které, pane starosto? Ty nový výzdoby? Vždycky byly v každém tým osvětlení tři varianty a z toho rada vybírala. Můžu vám ukázat. Co jste vybrali? Je to nějaký bombastický? Můžu vám ukázat, třeba je tak například. Tohle jsme nevybrali. Ale takový to hezký, takový, jak to mají v Brně, jak to padá z toho, tak to jste mohli vybrat. Mám to, jako mi něco nespadlo. Jako... ne, jako ono to padá jako jenom vizu. Tohle jsme vybrali. To jsou ty dva tady vedle. Radnice, či jezdy. Tak to jsou stejný, ale... To jsou pěticípí a šestěcípí. Tam byly takový ty zelený... No, s tím. Tohle jsme nevybrali třeba. To je první varianta, kterou jsme řešili. To se nám dá trošku takové, když se nepatří. Tak. Částka je někde kolem 280 tisíc. Jenom. Za novou vánoční výzdobu. A všude kde? Jenom na radnici? Nebo ne, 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 ne. Jak to bylo? 21 stožárů plus prostřední dva sloupy. Tady je na sloupy, že? Tady jsou ty sloupíky 21. Co bude dokola, ty hvězdy, pak vám ukážu ještě jednu variantu. To je ta třetí varianta na tyhle dva stožáry. To je tohle. Jeden, tento stožár je z druhé strany náměstí pod kostelem, to osvětlení, a druhý je tady, přímo před námi. Takže tak bude vypadat letošní vánoční výzdoba. A pane starosto, mohla by ty návrhy poslat paní tisková mluvčí na občasník, aby si to čtenáři občasníku důkladně prohlédli a nejenom takhle vzhledu? Tajemství. Děti by se neměly na co těšit. A to my řekneme dětem, aby se těšili, i když je to tajemství. A děti přijdou občasník. To by to se divila. A my chceme, aby ti děti měli fakt z toho radost. No oni budou mít radost, že to je přesně tak, jak to vypadá na obrázku. Co jste to sem dali za hezký světla, nebo to jste sem dali? Já jsem tam teda finální bude dodávat. Myslím, že tam dává. Blachere, jo, my najíšlám Cezar. Adres a Ostra, tak ze Zlína. Ze Zlína. A to je tak běžný, že jako zlínská firma dodává do velkého. A kdo jiný by to dělal, nějaká místní firma? Tak pan ředitel poptal několik nabídek, který dostal a z toho rada vybrala ty nejlepší. Takže na ty fotografie si musí poslat úřední žádost, pak mi to město pošle. Nešlo by to tak nějak. Nechme těm dětem radost. No ale my dospělí se budeme těšit ještě víc, jako jak to je hezký, až to tam bude. Když to dáme hnedka do novy, tak přece už se nemají na co těšit. Do novy to nedávejte, dejte to na občasník. Tak, byli jsme požádáni samozřejmě plynářskou firmu, která tady zajišťuje veškeré práce. A týká se to pouze náměstí, protože chtějí udělat samozřejmě rekonstrukci, nebo jiné rekonstrukci, ale nějaké opravy na svých plynovodech, které jdou po náměstí. Chtěli s tím slyšet od rady města, zda plánujeme v co nejbližší době rekonstrukci náměstí nebo projektování
vystavbě svobodří tu rekonstrukci, takže Rada města odpovídá, že rekonstrukce náměstí a přilehlých ulic Komenského a Radnická proběhne nejdříve v roce 2023. Ono se to ani zvládnout nedá, protože se to musí projektovat a projektovat se to bude nejméně rok a půl. Samozřejmě bude to signál pro vodaře a bude to signál pro všechny sítěře, že do té doby se s náměstím zatím nic dělat nebude, pokud by zastupitelstvo nerozhodovalo nějakým způsobem jinak. Takže jak oni budou teda čekat až do roku 2000, protože oni, když to rozkopou, tak chtějí, aby jsme potom samozřejmě dělali finální už povrch a na ně to zase zalepí ničím a tím by to bylo obvité. Tak pak jsme zde měli žádost o pronájem zahrádky na obecníku, takže jsme majitelovi, který tam je chuta zlá, nájemci, který má plné tu vinárnu dole, dali souhlas a protože po nás chtěl nějakou jistotu, kdyby o tom se dali jistotu, tak na dobu určitou na 5 let. Od 1.1.2020. Já se zeptám, ta klimatizace, kterou jste tady minule řekli, že to nesouvisí s tím super úřadem, tak se chci zeptat, jak dobré je. Klimatizace tyhle chvíli souvisí s budovou městského úřadu. Takže souvisí s obecníkem tím pádem? No, no, jsme říkali, že ne. No, že jste říkali, že ne, že to s tím nemá nic společného. Vy jste říkali, že o klimatizaci nic nevíte? Že super úřadem. Pak jsem si to dohledal a tam je to jasně dané, že prostě už máte ty rady řízení. No, jste říkal, že o klimatizaci nic nevíte, když to někde. Když jsem se zeptal, tak jsem napsal, že tak jako je, to je pravda. A samozřejmě o každé jednotce, která se tady dává. Tohle bylo schováno v rozpočtu v rámci hospodářské činnosti. No, ale tak mě řekněte, proč se to dělá? Já se to proto, protože samozřejmě v letních měsících se v těch kancelářích nedá rozumně pobývat. Ale vy jste řekl, že tam žádný kanceláře v podstatě nebudou, že tam bude nějaký stát. Stále je tam umístěn městský úřad Velké Meziříčí. Pokud dojde k tomu, že stát splní to, co garantuje, to znamená, že bude chtít, aby vznikl tzv. Nejvyšší stavební úřad, tak v rámci toho z největší pravděpodobnosti dojde k přesunu části kanceláří na obecník. Takže jedna kancelář s lidma se vymění za druhou kancelář s lidma. Furt lidí. Dobře, ale že už to máte odsouhlasené ještě předtím, že tam to se netýkalo super úřadu ani žádného nejvyššího stavebního úřadu. To se týká stávajících zaměstnanců úřadu. Já nechápu, v čem je jako problém. Pan Kuláš, v klimatizovaných kancelářích mají úředníci větší výkon než v neklimatizovaných, to je logické. Pan Kuláš se minule ptal ne na klimatizaci pro super úřad, ale on se ptal na klimatizaci na obecní. Já se taky nepamatuju, proboha, každou zakázku jako drobnosti, které se tady řeší. Klimatizace má na starosti, to tam zajišťuje paní Kašparová, ta to měla v rámci tady rozpočtu tohohle roku připravený. Já nevím, v čem je problém. To, že si nepamatuju to, že se dává nějaká klimatizační jednotka, ještě neznamená, že se tam nedává. No. Tak řeknu, že si nepamatuju, nebo nevím. Já jsem chtěl chvíli řekl, že no to jsem vám tady řekl přece, že nevím. A pak jste psal, jestli je to pravda, jsem napsal, ano, je to pravda. To už to věděl, tak já nevím. Tak. No? Já bych se ještě chtěla zeptat k tomu pronajímateli, to je teda Falko? Nebo kdo to má? Kdo teda bude tu zahrádku jako provozovat? Majitel, co tam má tu... Je dole, a Falkov si pronajalo teda nějaký jiný skvěpek? Jo. Takže to budou provozovat, čili bude normálně taky jako v létě. Jo, to bude to dobře. Počkejte, Falko Computer bude provozovat v klipe. Ten bývalý Irish Bar nebo vlastně. Je to pořád ten Marek Nováček? Jo. Tak, pohledávky plynoucí z nájmu bytů a nebytových prostor. Od roku 2012 se nám to u bytů snížilo o 600 tisíc, takže v této době, nebo ne v této době, ale k třetímu čtvrtletí 2019 jsou pohledávky u bytů 1 293 232 korun a nebytových prostor 470 tisíc. 0,63. A tam nám to navýšil samozřejmě neplacení pro bývalého podnajímatele obecní restaurace.
kterého se to soudně teď vnímáme. A situace je jaká? Nebo kam se to posunulo, nebo se to nikam neposunulo? Měl proběhnout minulý týden podle mě soud. Ten proběh. A nemám informace jak, protože jsme tady pár hodin. Nevím, jak to dopadlo. Tak, je tady rozpočtové opatření a to je právě na to vánoční osvětlení, 280 000. Pak jsme schválili rozpočtové opatření na veřejnou zeleň, 47 250. Dále rozpočtové opatření na vzpomínkový večer 17. listopadu, 40 000. To bude, budete na nějakou program nebo nápad? Plakát už nějaký, už jsem viděl, už musím vědět. Myslím si, že už dneska, v průběhu toho týdne, už bude všechno hotový. A pošle to nutné? Jo, tak ne, tak všude. Mohli jsme to avizovali předtím. Určitě. Jak to má vypadat, nebo co bude za těch 40 000? To organizuje teda město, nebo kdo? Ten vzpomínkový večer. Vzpomínkový večer bude, samozřejmě bude se promítat film, Jupiter klubu předtím bude hrané hraná pohádka hraná pro děti, pro děti, ta bude na velké sálu 3 hodiny. Tam bude teda vstup zdarma. A vstup zdarma to bude platit město a od 17.30 nebo 18.30 začíná program v kině, kde bude promítání filmu z té doby a budou tam samozřejmě k tomu hovořit i někteří pamětníci. Já se zeptám, kde je autorem toho filmu. Ona pan Michiče ho dává dohromady, ale je to víc, je to z více. Pan Smejkal. Já jsem to říkala, pan Smejkal, ale že to bude to dávat tady dokupy. A ještě k tomu dotáčí nějaký... A pane Frosto, pohovoříte taky vy jako pamětník roku 89, jako nebo vás toho nezařadili? Já nebudu být jako pamětník, já budu mít tam nějaký úvodní slovo. Aha. Tak, pak jsou tady transfery, přišel jenom jeden, a to je z MPSV 397 000. Sociální problém. Pak jsme zde řešili, nebo doporučovali, souhlasili uzavření předloženého dodatku číslo 1. Týká se to mezi Sokolem a městem, bývalém areálu nahoře, jak máme to nejetu, tu školku, tady jde pavilon. Sokol nás požádal, že 10 let jsme jim ten nájem, že jim udržíme pořád při stejné částce, takže jsme na to nechali udělat posouzení a z toho vyšlo, že ten nájem by mohl být někde kolem 160 000, takže rada města souhlasí s částkou 160 000. Uvidíme, jak se Sokolové tomu postaví, jestli ten dodatek v této výši podepíší. A takhle jsme se na radě zhodli. Pak zde mám souhlas s užitím znaku na helmě. Pan Brožo požádal, takže souhlasila. No tak teď se bude Kolmanovi líp chytat jako velký mezeřičí, bude držet bránu do klíhlava. To bych chtěl... A proč se nám omluví, že jako mladý hošík neví. Je to pofta pro velký mezeričí, když jako je v brankovišti ještě v panem Brožem, jako to jako je čest pro město. To je čest. Jednoho dne bude jeho helma vystavena v městském muzeu určitě, jako to jako bude relikvie. To je klidně možné. No teď proto to říkám, jako tak pane starosto, hlavně abyste tu helmu potom jako včas zabavili a uložili to do muzea, jako ve smyslu, aby to bylo zdokumentované. Tak, Rada města působnosti volné hromady společnosti Jupiter Club schvaluje na doporučení ředitele Jupiter Clubu pronájem restaurace pro pana Hrabáka. No a teďka tam, co probíhalo, nějakých 151 tisíc nějaký. To, že paní tam to se, soudní exekutorka. A to se kupuje to zařízení, které šlo do té, mělo i do té exekuce, to jsou ty židle, plus 3 předměty z kuchyně.
Stolice, nějaký grill a ještě jedna věc. A stoly tam nejsou? Stoly taky, no? Ano. Stoly, židle. Stoly, židle, nějaká zbývá stolička. To je kolem 120 tisíc a těch bývajících, já nevím, 30 tisíc jsou ty zařízení v té restauraci. A já se zeptám... To kupuje kdo? To kupuje Jupiter. A neříkal jste, že nechcete jen skupovat? No říkal. A budete, bude zase to, za příště přistane žádost. Protože jsme byli přesvědčeni, že v té době, že třeba to městu bude takzvaně v té exekuci vrácen. To kupuje Jupiterku. Ale kdo vlastně kdyby Jupiterku byl? Město. No ano. Kdo odpovídá za město? Zastupitelstvo. Bude to majetek. A za chvilku přistane žádost o zvýšení rozpočtu na nákup. Že jo? Ne? To zatím tady nezaznělo. No ale pane profesor, pan Hrabálek, to je opět ODF, to už je třetí nájemce v řad politiku ODF, jako to se jednoho dne musí vlomit. Jednoho dne se to ODF podaří, jako vložit, jako, že tu restauraci dostane do zisku. Do třetí se přijde dobrýho. A kdy se otevře restaurace, abych věděl, kdy mám přijít na oběd? Teď se bude chystat smlouva, protože... Teď se chystá smlouva, měli to od 1. ledna začít fungovat. Od 1. ledna až? Tak já mám hladnůvka. Nájemce si musí se nad samozřejmě personál. No, zajistit přípravy, vybavit. Zajistit přípravy a on to trvá, asi že jde kuchaře dneska. Nádobí taky, že on tam všechno. Musí si koupit porcelán, protože ten tam žádný není, sklo. Tam musí všechno se zajistit, tomu někdo kupanou. No jo, 2 měsíce příprav a od 1. ledna se to rozjede. A máte další bod zvlášť, tu exekuci, nebo je to v 3.1? Dostaneme se k tomu ještě? Máte výsledky nějaký z té, měla proběhnout ta dražba někdy začátkem října, jste říkal 7. Tak jak to? Ne, to proběhla původně exekuce, ale ta exekuce ta byla zrušená, proběhla se vyhlášen konkurs. Takže teďka to má zprávkyně konkurzní podstaty. Ale se mělo proběhnout soud, ne? A nebo něco mělo se vyhořit, co mělo teda proběhnout? Kolem dluhu. Ale co se týká exekuce, ta vlastně to převzala zprávkyny konkurzní podstaty a ta nabídla na odkup ten majetek, o kterém teď pan starosta mluvil, že Jupiter klub odkoupí stoly, židle, nějaká plynová stolička a nějaké další drobnosti. A je to soudně stanovená cena. Ano, přesně tak. A kolik, že jste říkali, že to dělá? 151 tisíc. Ano. Tak. A to bude vlastně daný tomu novému nájemci, který to bude mít i s vybavením teda. Tak, pak je zde rozpočtové opatření, projektová dokumentace. A týká se to samozřejmě hřbitovu, protože se nám blíží 75. výročí od druhé světové války. Tak město aby to tam trošku vypadalo důstojně, tak necháváme zpracovat projektovou dokumentaci a pak chceme podle té projektové dokumentace tam dělat úpravy. Týká se to hřbitovu. A rozsah těch úprav, desítky tisíc, 100 000? Nevíme zatím, protože projektová dokumentace se teď teprve schválila. Finanční prostředky na ní. Co to může stát, taková údržba hřbitova? 80 tisíc to je jen projektová dokumentace. No. Tak ono to není jen toho pomníku, ale i těch hrubů kolem celého toho pomníku, jak se tam skoná to. Jsou tam nějaké pomníčky, je tam nějaké pětní místo, přístupové komunikace tam. A týká se to teda jenom kdyby toho? To se týká Karlovu toho místa, ty druhé světové válce pětní. Tam chodíme na ty věnce. U těch jiných pětních místech, třeba palinky a tak, to se zatím neuvažuje? Tak ty se obnovovaly a udržují technické služby jakoby z hlediska péče a tam není se... Taková. Tady byl problém s tím chodníkem, který tam je už jako v špatným stavu, že jo, tady kolem. Vůbec ta dlažba kolem, to je tam... No. Nějaký propady tam byly u schodů a tak. Teď se tam nějaká díra vytvořila někde u schodiště, tak potřeba s tím něco udělat. Rada města odsouhlasila pachtovní smlouvu a samozřejmě o lesy se nám bude od roku 2020 starat technické služby. Protože jsme dostali výpověď o pronajímatele, který měl les pod najatý nájemce. Tak, pak rada města zřízuje pracovní skupinu pro rozvoj centra ve složení
František Smažil, Josef Komínek, Libor Beneš, František Vnukal, Alexandr Kaminaras, Jiří Kaše a Tomáš Rakušan. Tato skupina by se měla zabývat středem města. Její první sezení ještě nebylo, takže po jejím prvním sezení budeme informovat. A pane starostko, střed města to je kde zhruba, abych věděl, jako kde začíná, kde končí? Náměstí a prostě za řeku. Náměstí, Cvik. A přilehlé ulice. To nějak jako souvisí teda s tou plánovanou rekonstrukcí náměstí, nebo? Taky. Říkáte taky, tak ještě s něčím jiným souvisí? S prostory za světem. Ještě s prostory za světem. Jo, takže všechno končí. Tak to z rady vše otázky. Pane starosto, nějak tak se mi nedaří proniknout s občasníkem na městský Facebook a na městské stránky. Kam mám poslat žádost, když chci, aby město Velký Mezříčí vdělo nějakou informaci o dění ve městě, která je na občasníku? Pane starosto, já to vždycky posílám na podatelnu a je vždycky odpovězeno, že nejsem hoden v veřejnění na městském Facebooku. To je pak jako kdybych byl samizdat jako Velký Mezříčí. To víte, já tam píšu o takových problémech, jako jsou FIčka a tak podobně. Ani jednou se mi nepoštěvtilo, že by to městský Facebook jako sdílel tu informaci. To vypadá, jako kdyby město nechtělo ten problém řešit. Nemohlo by někdo podat informaci o tom, co se dělo od jara, co se týče FIček a té situaci. To musíte na odbor dopravit, tam vám sdělit přímý postup. A nemohla by to sdělit paní Tivková mluvčí? Co se týká zimní údržby, a dnes jsme se dohodli, že zimní údržbu budou dělat technické služby na FIčku. Mm-hmm. Když nám by odmítla krajská správa údržby svého. A budou to dělat non-stop? Ne, jenom ve všední, od rána do večera. Jako by... A od 22.00 do 5.00? Bylo to dělat tak, aby byl zajištěn provoz městské hromadné dopravy. Je to místní komunikace jako ostatní komunikace ve městě, je to v první skupině jako ostatní strmé ulice, takže to budou ve stejném režimu. Bude se nevystavovat stejný plán zimní údržby ve stejných časových relacích? S tím, že samozřejmě bude... Budou zajišťovat pravidelný samozřejmě úklid toho a bude to mít trošku asi přednost proti jiným. Jako všechny silnice, které jsou... A pane tajemníku, jezdíte po ránu po té silnici do Velkého Mezříčí, ale mohl byste každý ráno jako napsat... Pane tajemníku, jezdím po obchvatu, prosím vás, a ne po osi. Počkejte, tak po Fičkách nebo kudy jezdíte? Samozřejmě jezdím po Staré Třebické ulici. Ano, Fičkama. Technické služby mají samozřejmě plán zimní údržby, pokud dojde ke kalamitní situaci. I technické služby samozřejmě pracují v časech úplně jiných, tak jak krajská správa údržba silnic, která taky má nějaký stanovený plán zimní údržby a pokud dojde ke kalamitní situaci, pracuje taky jinak. Samozřejmě pokud napadne hodně sněhu a to napadlo za ty roky, co tam jezdím, tak samozřejmě už jsem taky několikrát volil cesty po obchvatu než po Třebický. A nemohl bych vždycky ráno na Facebooku. Můžete i zavolat, pane tajemníku, můžete i zavolat Projel sem, abychom uklidnili čtenáře, Projel tajemník, tak projedou všichni ostatní. Víte se, v rámci města je plno komunikací podobného rázu jako ulice Třebická, jezdilo nám rovníky městské hromadné dopravy k Sipce tady nahoru, k Rybničku. A taky se to udržuje, takže ta komunikace ničím zvlášť nevybočuje z běžných standardů zde po městě. Jenom roky předtím, tak jak jsme ze setrvačnosti byli zvyklí, protože to byla dřív silnice krajská, tak na nějakou smlouvu nám zajišťovala tu údržbu krajská správa údržba silnic. Jelikož se to teď nedomluvilo, tak to budou zajišťovat technické služby, které zajišťují všechny ostatní vlastně. No, takže se stanete dopravním agentem občasníků a vždycky ráno vdělíte, jestli jste projel do práce nebo neprojel. To už samozřejmě bylo technické služby, které jsou v terénu a řídilo se plánem zimní údržby. Takže technické služby mi to pošlou, vy ne? Vy to nemůžete vdělit. Nebo že byste to vdělili na městském Facebooku, projel jsem bez problému, já bych to navdělil na občasník a dozvěděl by se to celý zpět, že pan tajemník projel, čili tím pádem můžou jezdit. Ale to nemůžete na to spojit, pan tajemník projde za ty lidi. Je to schopný řidič, jako uznávám jako vyloženě, ale přece jenom je to takový signál pro nás normální řidiče, jestli jevdit nebo nejevdit FIčkama. Vy už vážně asi nemáte teda o čem chcete tohleto každý den rozdílat? No samozřejmě, protože to víte, já mám starost o péči a bezpečnost řidičů ve Velkém Mezříčí, aby se neobávali vjíždět nebo vyjíždět FIčkama nahoru, tak jako se nám bojí krajští cestáři. To třeba
i technické služby nově v městě v Bystřici, že tam ty komunikace. Tak takovýhle problémy nejsou, jo? Tam jsou ty normální věci, tam nemají esíčka, to máte vy? Je řada ale mají tam sklony, tak to tam projete na Novom městku, Bystřicku. To jo, ale na vyšších nadmořských výškách úplně v jiným režimu. Třeba v takovém zimu. Strážku, tam je jesíček několik. No jo, ale tam se nebojí řidiči krajský vpravy a údržby silnic o to, že by se jako něco stalo, jo. To se bojí až teďka nově ve Velkém Meziříčí. Takže proto je potřeba to sledovat, jako to je kopec, kam se bojí jezdit i krajští cestáři. Je to kopec ve velikosti dálničního mostu. Ano. A tím je to výzva pro řidiče ho vdolat či nevdolat. Jako vyloženě, vy už jste ho párkrát nevdolat v minulosti a musel jste jet jinudy. Jako dobře, teď jsme se teda dohodli, že vám samozřejmě každý den ráno nebudeme posílat informace. Máte nějakou další otázku? Nebudete posílat informace. Tak. Dobře. Každý den ráno rozhodně ne. Každý den ráno rozhodně ne. Čili vy nebudete informovat denně o tom, jak je frýzný evlička a tak dále. To standardní kopec ve Velkém Meziříčí. No to standardní není, jako po tak. Normálních kopcích se nebojí jezdit krajští cestáři, jako no, tohle to tím je nestandardní. Jste dotazy na krajskou zprávu, no. Protože posílně se vám třeba řeknu svůj pohled, teďka máte dotaz něčem jiném ještě? Samozřejmě, paní místostarostko, vy jste byla na mezinárodní konferenci v Tisnu, jaký to bude mít přínos pro občany Velkého Meziříčí, vaše účast na této mezinárodní konferenci? My jsme nebyli na mezinárodní konferenci, tam byli zástupci knihovny a dozy, protože to byla mezinárodní konference o knihovnictví a středisích volného času pro děcka. My jsme byli na oficiální návštěvě představitel města u našeho pardubického města, protože oni tady byli na historických slavnostech, takže jsme dostali pozvání na oplátku, abychom domluvili. Případně třeba nějakou další spolupráci. A domluvila se nějaká další spolupráce? Ano, utvrdili jsme se v tom, že chceme v této spolupráci pokračovat, že stále máme zájem na tom, aby se jezdili děti. A přijedou děti příští rok jako z Chorvatska? Přijedou děti teda z Chorvatska do Velkého Meziříčí? Zatím my tu nemáme ještě přesný termín, kolik dětí, ale samozřejmě jako každý rok je to v plánu, že by přijeli na týden v zimě. Čili přínosem je ta, že se domluvila teda mezinárodní spolupráce, to je hmatatelný přínos pro občany města. Pro občany spolupráce bude pokračovat. Ta spolupráce není teďka čestě domluvená, ta trvá do roku 2012. Mm-hmm. A výsledek teda ty návštěvy té čtyřdenní byl teda jaký? Že budeme pokračovat na stále. Budete pokračovat spolupráce. Měli jsme oficiálně přijetí na radnici a oni nás také tvrdili v tom, že o pokračování této spolupráce mají zájem. No tak, to je skvělý. Takže teď bude partnerské město v Chorvatsku, ještě v Bulharsku, takže jako... Ještě máme partnerské město Valašské Meziříči a České Meziříči. No ještě Švédsko jsme tam. Ale to teď... A do Švédska nepojedete v dohodě. To bylo pozastaveno. Zatím to nepokračuje nějak dál, ale stále to naše partnerské město, může se samozřejmě stát, že tam ty návštěvy vzájemně zase budou pokračovat. Mm. A co se týče synagogy a situace se synagogou, tam to vypadá jak? Vypadá to nějak pozitivně? Posune se to někam? Proto ve vašem tisku to proběhlo jedno jednání, kde jsme si dali každý nějaký úkol a samozřejmě nic dohodnuto nebylo, ani to nebyl cíl té první návštěvy, takže informace, které běžely na rádiu Vysočina a některých denících nebyly pravdivé. Já jsem to tam napsal a tak, jak jsme dohodnuti s židovskou obcí, že pokud je nějaké dohodě nebo k nějaké první vlaštovce dojde, že budeme společní ne solově, ale společně. A budete na město Velký Meziříčí nějak dementovat ty nepravdivé zprávy, co se objevily? Já jsem tam napsal jasně dvě věty a tím je to snad jasný. No, protože teda z těch celostátních to vyznívalo, že už je to dohodnuto, že tam bude koncertní sál. Taky se tím. Tak je to jedna z variant možných, ale nic nedohodlo. Já jsem se ještě chtěla zeptat, nevím, jestli to možná to nebudete vědět vy, pokud ne, tak se obrátím teda na židovskou obec, ale přišel mi jeden e-mail od jistého občana, který říkal, že tam proběhly nějaké úpravy na náklady těch Vietnamců. Nevíte o tom něco, dělali oni tam nějaké opravy na vlastní náklady?
To tam nezaznělo. Takzvaně běžná útržba. To dělá každý nájemce. Že opravovali i nějaký strop a tak podobně, protože to bylo docela, že to nebylo až tak úplně levný. Tak nevíte o tom? Nevím, ne, ani to tam od nich nezaznělo. A když se tam něco opravuje, vyjadřuje se k tomu tady místní stavební úřad nebo? Pokud dělají nějaké zásahy do budovy, tak ano. Tak je to památkově. Pokud tam spravují jističe nebo něco, tak asi. Záleží podle toho, jak třeba spravovali ten strop nebo nějakou tu galerii, tak k tomu by se vyjadřoval. Záleží, jestli je to běžná údržba, že jo? To znamená, pokud někde bude opadaná omítka, budou to zpátky dávat, tak samozřejmě to je třeba možný. Záleží zase podle stavebního zákona, nebo jaký úpravy jde, jestli to mění dispozice, nebo jaký zásah a podobně. Jestli to schopné říct. Mohla bych vás poprosit, paní slečno, tisková mluvčí, jestli byste to mohla teda prověřit na stavebním, jestli tam mají nějakou žádost, nebo prostě... Počkejte, ty píš, ale zasahujete jako do výkonu státní správy, ten žadatel se si požádal, to jeho osobní věc. Zeptejte se na židovskou obec, ne stavební úřad. Stavební úřad neposkytuje informace, kdo o co žádá. No tak dobře, jo. Tak já se tady... A ne ke všem úpravám potřebujete souhlas stavebního úřadu. To se obraťte skutečně na židovskou obec. Jo, dobře. Ale takže potom... židovská obec nám může napsat cokoliv, že? No, jistě, no. Ale my zase neposkytujeme přehled žadatelů o stavební povolení. Podle teda zákona. Pane starosto, mohlo by město Velký Meziříčí pravidelně nejít každý týden informovat čtenáře občasníků, co je novýho na FIčkách, jak to tam probíhá, co je aktuálně jako novýho? Jako v této době, proč každý týden? Tak bude vima, bude mráz. To je zbytečně, ne? Zimní údržba je jasně domluvená. Platí plán zimní údržby, my tam nemáme problém. Pane Mareš, ten problém jste vy jako otevřel. Ježíš, problém jsem já, pane Tejmku, to jste mě uklidnil. My jsme neříkali lidem, že máme problém s údržbou komunikace, nebo že tam něco. A není problém teda s údržbou. Teď to tady říkal pan starosta. Máme technické služby, které zajišťují zimní údržbu všech komunikací ve městě a zajistí údržbu i komunikace na ulici. Ano, čili od 1. listopadu začíná zimní období, no? Čili tam nenastane problém. Technické služby budou údržbu. Tady pokud nastane kalamita, tak tady bude problém se všema ulicema. Víte, jak to tady vypadá. Když nastane kalamita, tak je problém se všemi strmými ulicemi ve městě, které jsou téměř všechny. Takže samozřejmě potom bude problém se strmou, potom bude problém s Čechákama, bude problém s Esíčkem. Ale to je, když nastane kalamita. Ano. A ten plán zimní údržby přesně definuje, od jakého množství sněhu začíná zimní údržba, kdy nastává kalamitní stav. A pokud máte budou... ještě, pane Marisi, otázku. Paní tisková mluvčí, vy vždycky dokážete tu tiskovou konferenci velmi rychle ukončit, tak aby se těch informací dostalo ven co nejméně k činnosti úřadu. Čili já bych byl rád, kdyby byl prostor k tomu, aby nezávislá média mohly informovat o tom, o čem neinformuje Velkomeziříčko, o čem neinformuje radnice. Dobře. Čili jinak řečeno, snaha ukončit tiskovou konferenci tak, aby se toho čtenáři dozvěděli co nejméně, je snaha o omezování informací. Prosím vás, takže bych byl velmi rád, kdybyste informovali pravidelně, abych ty informace nemusel složitě schánět a mohli je přebírat z městského webu. Kdy jste naposledy psala o problému na velkomeziříčských FIčkách? Pamatujete si to? Já bych se tady prosím vás nezvyšoval hlas. A pokud vám třikrát řeknem, že problém s údržbou není žádný, že zimní údržba je zajištěna, tak se na to neptejte po páté. Zeptám se i po šesté, paní místostarostko. Dobře, ale dostanete naprosto stejnou odpověď. To je důležitý, jako vyloženě, že ten problém město nevidí, ačkoliv ho vidí všichni ostatní. Takže jinak řečeno, ani oficiální městský zpravodaj k tomu nedokáže zaujmout stanovisko, nedokáže říct, že byly nějaká jednání, nedokáže informovat o tom, že to krajští cestáři nechtějí udržovat a že vyloženě celý ten problém je na radnici. Od jara nejsou k dispozici informace o tom, co dělá město ve situací na velkomeziříčských esičkách. Proto se na to ptám klidně i šestkrát. To je jedno esičku. Když už teda, protože nebo já nevím, nebo tady jedná se ještě nějaká další. Dobře, tak je to jedno FIčko, u kterého je problém se zimní údržbou a zima nastane za 14 dní. Tak, ale zase ještě, abychom se teda ujasnili pojmy, je to místní komunikace. To, že to krajská správa a údržba silnic nechce udržovat, na to samozřejmě má právo, protože oni udržují krajské silnice. Tady bylo dlouhodobým zvykem, že prostě tady ta silnice dřív byla krajská, čili si to nechali. Teď prostě nebyla dohoda s nima uzavřená, protože místní komunikace v žádných městech neudržují. Tak to prostě tu údržbu převezmou technické služby. A to jsme vám řekli, ale... Jako všechny místní komunikace tady udržují technické služby, tak si teďka převzali i tady tu. Ale já teda bych chtěla říct, že problém asi nebude úplně až tak, ale v
té komunikaci a v té vstřícnosti se teda musím přidat na stranu pana Mareše. To je jako otázky, které třeba já jsem posílala, děkuji paní Tarasační Hudkové, ale to jsou odpovědi, prostě jedna věta, které jsou teda fakt jako nic neříkající. To se teda musím postavit taky, že mě se to teda to informování taky nelíbí. Dobře, ale jako, že jo, problém s místní komunikací Třebícka. To není jenom, ne, takže teďka se tady už půl hodiny bavíme tady o tom. Předpokládáme, že žádný problém nebude. Kdybychom to předpokládali, tak jo. Nevím, technické služby nás ujistili, že s tím problém nebude, protože daleko strmější ulice tu jsou, které taky bez problémů mají zimní údržbu, taky je udržujou. A samozřejmě, když bude kalamita, tak bude problém v celém městě. V 24 hodinové údržby se přechází na 16 hodinovou údržbu. Problémy nebudou. Přichází se na údržbu podle plánu zimní údržby pro město Velké Meziříčí. Ano, takže já to řeknu ještě jednou, v 24-hodinové non-stop údržby se přechází na 16-hodinovou údržbu a ti, co pojedou ráno, tak se v tím musí popisovat a přizpůsobit jízdu, stavu a povaze vozovky. Plán zimní jedou údržby místních komunikací není totožný s plánem zimní údržby komunikací krajských. To je právě ten věc, kterou se musí dozvědět čtenář, a kterou se ještě nedozvěděl. A budou udržovány v běžném režimu jako ostatní komunikaci. Bude tam umožněn průjezd autobusů v těch časech tak, aby tam skutečně mohla ta dopravní obslužnost být zajištěná. My jsme nikde nepsali, že je nějaký problém, pane Mareš. A nikdy jsme problémy neviděli. Máme na to technické služby. Já jsem nepřišel s tím ani pan starosta, že u nás je problém s udržením nějaké komunikace. Dobře, ale ten styl jednání a informování je diametrálně odlišný než třeba tiskového odboru a ředitele krajského úřadu v Jihlavě. Myslím si, že tam teda by takhle mělo to vypadat, jak to funguje, a to si myslím, že mají daleko víc informací nebo toho objemu. A nevím, proč tady jako teda na pana Mareše opakovaně takhle jako útočí. Já se tam ještě mám pocit, že útočí pana Mareše na nás. Já se tam ještě na jednu věc, pane tajemníku. A vy jste tady pro ano, my odpovídáme už po třetí, že je zajištěna údržba ulice Třebícky zimní. A že to byla vždycky městská komunikace a že vždycky jsme čekali, jestli krajská správa udržová silnic se s náma bude chtít dohodnout. Když ne, tak to město musí zajistit. My nemůžeme je přinutit, aby udržovali místní komunikaci. Ještě, pane tajemníku, co se týče té informovanosti, kdo vydává příkazy k odstranění zpráv a příspěvků z městského Facebooku? To vydáváte přímo vy, nebo kdo ho cenzuruje? Nikdo necenzuruje městský Facebook. Když vám ukážu screenshoty příspěvků, které odtaď byly odstraněny? Mohli by to být nějaký příspěvek, u kterých se třeba prokázalo, že to nebylo založené na pravdivých informacích. A mohlo by se dojít k tomu, že byl odstraněno v dílení článku pana opozičního zastupitele Nekvida, který byl uveřejněn v Mladé frontě dnes? Mohl to někdo odstranit? Taky nevíte. Čili když vám ukážu ten odstraněný screenshot, tak to pro vás bude překvapením. Nikdy o něm nevíte. Ano. Já nemám ani je možný, že s tím pracuje informační centrum, takže je možný, že s tím nějakým způsobem pracuje. A tomu informačnímu centru ten příkaz k odstranění vydal kdo? Já o ničem nevím, pane Maroš. Jako článku, oni navdíleli odkaz z Mladé fronty a museli ho odstranit. Zmizel. Myslím, žádný pokyn na tom nedal. No vidíte to. A proč by ho nemohli dát, když to stolik zahrnuli? Tak oni teda ale neplní Facebook, to tam plní informační centrum. To plní informační centrum. Takže já posílám žádost na podatelnu a ono se to k ním vlastně ani nedostane. No tak nevím, jestli to jako předáme z podatelny dál, předáme si to samozřejmě. Mělo by se to k ním dostat. A to, jestli bude nebo nebude zveřejněný váš příspěvek, to zase záleží na uvážení toho, jestli prostě tu informaci poskytneme přes vás dál jako určitou propagaci. No bavíme se o tom, že z městského Facebooku byly odstraněny zmínky s vyjádřením opozičního vstupitele. To znamená článek iDNESu, který byl odstraněný. Teď je otázka, kdo k tomu vydal příkaz. I kdyby to sami se rozhodli, že to odstraní, tak jako v čem je ten problém? Oni to spravují ten Facebook, tak si nějakou informaci dají, následně odstraní, je snad normálně běžná práce. Jsem žádný pokyn nedal. Čili to odstranili sami od sebe. Takže ho tam dali, tak ho můžou i odstranit. No. Ježmarja. No tak to jo. Nefunguje žádná cenzura prostě. Tady nefunguje cenzura. To je důležitá informace. Na ty záležitosti Lidl a eventuální pozemky pro výstavbu
těch Hliništích. Vy jste minule říkal, že tam prodejna jako stát typu Lidl nemůže? No, chce to robit podle územního plánu, ne. A jako... Z důvodu, že tam je výstavba rodinných domů. Ve všech... No v tom pozemku, na tom pozemku... Mluvíte jenom o tom pozemku? Na tom pozemku, který... Ne obecně v Hliništích. Teď, co jste dokoupili, ten... ty... K tomu našemu, co jsme dokoupili, tedy o těch majitelek z Prahy a Žebra. Takže o tom mluvíte, ne jako obecně. Někde jinde může stát ten lidi. Na našich pozemcích, ale my tam takový pozemky nevlastníme. Jedni je soukromí. A společnost Lidl už vám odpověděla na váš dopis v června letošního roku? Společnost Lidl nám odpověděla, že nechce tato pozemek výstavby. Mm. Z toho důvodu, že tam stavět nemohou. Mm. A když jim to umožníte, a tak ho budou chtít? A že svůj pozemek vlastní ve středu města. Mm. Nemají zatím důvod ze středu města odcházet. Mm. To je jejich odpověď. No a vy jste říkal, že panuje většinová zhoda v zastupitelstvu, že zase teda my nemáme zájem, nebo zástup, aby tam stál Lidl. To je druhá věc, ale pozemek je to jediné náš. Hmm. Kdyby to byl náš pozemek, tak je to jednoduché. No tak mohlo být váš, jste tam seděli oba, taky v tom zastupitelstvu, když byl na prodej. Proč jste pro to něco neudělali? No, dva tisíce. Protože... Seděla jste v zastupitelstvu, paní Hudová, co to dohledejte? Já jsem se tam od 2014 do 2013 vysedal prodej. No, tak já si myslím, že to bylo delší dobu. Vyselo to tam podle mě do roku 2015. To bych neřekl. To tam vyselo chvíli, pak se to ztratilo. No, ale ta možnost tady byla. Takže kdy teda přijedou ti zástupci na, na to zastupitelstvo, na listopadový zasedání? Jste říkali, že byste no, je pozvali? No, zastupitelstvo nepřijedou. Pokud je nevýzve, nikdo, samozřejmě. No, vy jste minule nebo předminule říkali, že je hodláte pozvat, tak jako to není aktuální teď? Firma Lidl byla na setkání na semináři zastupitelů, které proběhlo minulou středu. Ve středu poradě, při radě. A tam udělali, svou prezentaci a odešli. To bylo všechno. Takže teď to zatím... A o té návštěvě bude někdy informovat městský zpravodaj, že tady byl Lidl a jednalo v vedení města? Bude o tom někdy i oficiální informace? Města, tak určitě ano. A tady o tom se, o té návštěvě semináře... Oni přišli udělat prezentaci zastupitelů. A o té prezentaci, o tom jednání, budou nějaká oficiální informace? Nebylo to řádné zastupitelstvo. Mm-hmm. Čili to čtenáři zase mají hledat jinde, než na městském, webu. To tam nenajdou. To tam nenajdou. Teď. Mm. Jeden z toho žádný záměr, nic. Mm. Zastupitelé si to pouze poslechli. Mm. Ale... A zástupce firmy Lidl došel. A bylo by možné, že by město Velké Meziříčí konalo? A jakmile se zastupitelé na něčem zhodnou, tak to bude muset být oficiální. Hmm. Určitě už. A bylo by možné, že by město Velké Meziříčí konalo častěji tiskové konference, aby se čtenáři dozvěděli o tom, co se děje na radnici, protože městský zpravodaj vyloženě nefunguje, neinformuje o těch věcech, tak jestli by nebylo možné zvýšit frekvenci, nebo jako eventuálně, když to bude možné jenom pro občasný, každý týden v pondělí v 8 ráno hodinová konference o tom, jaké jsou aktuální události. Myslíte přes víkend? Kdykoliv. To víte, pane starosto, je potřeba nějakým způsobem nakopnout město, aby začalo fungovat a začalo řešit ty problémy. Mm-hmm. Když to tak cítíte, tak já to necítíte. Mm-hmm. Že bych musel dělat každý týden tiskové konference. Mm-hmm. Některých městech nejsou vůbec tiskové konference. No, taky to tam podle toho vypadá, že jo? To nevím. Když vavřel pan starosta necít tiskové konference, tak do roka skončil. Já myslím, že to nebylo tým. Čím to bylo? Že odešel, přece ale odešel. No. Jeho nikdo neodvolal. No, to se tak nějak rozpadla koalice, pana Nefida. To je druhá věc, ale jeho nikdo neodvolal z funkce starosti. On odešel sám. Do funkce ředitele krajské správy a údržby silnic a teď nám dělá opoziční politiku. Chodí nám na gastrodní a na další aktivity. Musíte se ptát jeho... Intenzivně se vyptávám, pane starosto. Vyloženě, jako čtenáři potřebují víc informací o životě města, o činnosti koalice. Problému je čím dál více.
Taky další dotaz ještě. Ano.